Takže čau lidi, já vás vítám u mého dalšího videa a dneska jsme si řekli něco k animování Minecraftu, animacím a tedy. Dneska jsem si připravil jakoby takový menší tutoriál, jak pracovat s Minimátorem. No, takže tu animaci, co teď budeme dělat, jste mohli vidět na začátku, byla tam vidět, pak ještě si to asi upravíme. Takže první, rozklikneme si charakter a máme takhle postavičku. Prostě. A když si chceme, aby se hýbala, tak za prvý klikněte jenom sem, aby takhle zůstal. Takhle. Teď kliknete tady. Musíte si rozkliknout tohle, tady to a tady to. A tady máte all jako celý, head jako klobouk, který teď nemá, head, hlavu. Když zmáčknete na hlavu, tak hýbete i s tím kloboukem, takže left leg je levá noha, počkat. Jo, levá noha, right leg je pravá noha, left arm je levá ruka, right arm je ta druhá prostě a body to je, že ho takhle prohýbáte. Prostě jenom. Jo, a my si dneska zkusíme udělat podobnou koncovku animace jako s Team Fortress, neboli Team Crafters. S Team Crafters teda. Já vám pak na konci pustím, jak to má být. Jo, a ještě bych nezapomněl, tak tady to, když si zapnete, tak tu ruku může ohýbat. Jsem se díval na hodně tutoriálu a tam to vůbec nevysvětlili, jestli se dá takhle hýbat tou rukou. A pak jsem si to nějak našel, protože jsem zkoušel a našel jsem si to. Jo, pak skále, to je, že si to zvětšujete. A hopy, že jakože si ho můžete změnit na neviditelnýho, vidíte, takhle. A tady to už jsou takový nic. No, tak to máme takhle. A on udělá takhle. No, a my takhle zvohneme tu ruku. Takhle. Jo, a něco k pohybování, jako se teď pohybuju. Tak to je jakoby, jak bych to řekl. No, to takový. Jsem se zapomněl, co jsem říkal, sakra. No, tak to dáme ještě tady. Left, tak teď si uděláme takhle. Si to trošku zvohneme. Já nevím, jestli někdo z vás viděl, dám vám určitě popisek videa, do popisku videa, nebo vlastně, jo, do popisku videa na Minimátor, kde se ho stáhnete a tedy. Tak a v Team Fortress to bylo takhle. Jo, a on tam ten na začátku hnedka neměl co tělo. Já myslím jenom břicha, ty kokos. Body, jenom body.
Chci jenom odstranit tady to, sakra. No tak to nepůjde. Prostě takhle udělá. Jsem tady prostě tady nohu si musím nakliknout. Ještě víc tu nohu. Takhle jakože spadne na kolena. No takhle. Jak to, že neprohýbá to, ale tak daleko. Teď mu udělám takhle. Zvednu. Tady tu nohu zase vrátím takhle zpátky. Tady to taky. Takhle. A hlavu mu dáme trošku vejš. Nebo ne, hlava jakože mu upadla. Tak dáme zpět. Mít takhle hlavu. Jo. A teď si vytvoříme dalšího charaktera, aby to vypadalo tak jakoby dobře. Jakoby on ho prosekne. Dodal charakter. Ježišmarja, jsem mu vzal hetku. Já chci celýho, co takhle vezmu. Takhle točím. Jakoby tady ten charakter dělá tohle. Takhle. Takže to jo, vypadá dobře. Jo, a k pohybování jsem vlastně chtěl říct. Když zmáčknete pravý tlačítko myši, můžete se otáčet. A když zmáčknete V, S a D, tak se pohybujete prostě jak v Minecraftu, jestli někdo zná, pokud se dívá na tento tutoriál. Ololo. Počkej, pojď. Tak. Sakra zas. Jo, a ještě kdybyste chtěli item,
neboli jako ty věci, tak to si kliknete add item. A dáme mu zlatou sekyrku, že jo. Dáme tady tomu nosnému panáčkovi na hlavu. Sem to tam vůbec vejde. Vypadá to, že ne. To nevypadá. Jo? Bude dobrý. Bude mít takhle výzbroj. Ne, tady to nechcem takovýhle item, že ne. My si dáme takovýhle. Můžeme. Tady to. Tady to. Tady to. Tady na začátku hnedka. To chceme mít, že aby to vám drželo. Ne, v sekyrku jsme chtěli mít. Sekyrku, sakra. No, tak tomu dáme do ruky. Tady pořádně podíváme. Má to blbě. Nechci tu druhou, tady tu. To vypadá takhle. Tady to chce měl taky tu ruku. Takhle. Čekat, tu sekiru jsme chtěli. Takhle. Si ještě otočíme. Tady děláme celým tělem šup. Se sekyrkou taky šup. Takhle může vypadat krátká animace. Na začátku pokrčíme rychle nohy.
tady taky skrčí nohu. Tady taky. A tu druhou. OK lidi, tohle by bylo asi k dnešnímu tutoriálu, jak pracovat s Animator. To ještě trošku zpomalím na 17. Jo, a tady nahoře si můžete nastavovat rychlost. 17. Takhle uděláš vych. Ještě děláme šum. Tady upadne hlava. Jakože mu vypadne úplně. Takhle na zem. Takhle to vypadá ta animace. Klašlých. Jak to vypadá. Ještě si tady můžete vybrat skina, když chcete. To je OK. To je charakter tu. Tady máte skin Default, Braves. Tady si najdete některé skiny, máte i v té sesce Main Animator. Tady máte Craft Fortress 2, nevím podle toho, kterého jsem si sakra zase vybral. Jo, tady toho. Ten si nechá tohle. A ten první to bude nevím kdo. Třeba Villager. Ježišmarja, co to, what the fuck. Jo. Tak to nic. Tak mu dáme třeba, nevím, nějakého debila. Třeba tohodle. Sakra, co s tím je porád? Někteří mu nejsou. Nebude mít skina, no. Bohužel. No tak ten nebude mít skina, no. Dáme tady 20. Takhle, aby to bylo vidět. Tak. Teď, když si to chcete uložit, tak dáte do saving animations. To je OK. Plocha je to save do animace, ale nedávejte to money. A vy, až se vám tam ukáže, už tady mám trošku víc animací, takže já dám protože jednou už tady skill mám. Uložit. A začne se vám to extrahovat. Jo a tady musíte dát vždycky Microsoft Video 1 a OK. Tady odklikněte OK. Bom. No, takhle.
Stejná animace, jako jsem dal na začátku videa. Úplně stejná, takže bylo asi všechno, takže zdůř.